Dámy a pánové, naším dalším hostem je Antonín Procházka. Abyste měli představu, Antonín Procházka dělal, nebo je takový dvorní režisér Karlínského divadla, že jo, muzikálů. Ivanka tě pozdravuje, ona s tebou dělala asi dvakrát. Vražda za oponou, no. Vražda za oponou. A producenti, nebo co? Producenti. Producenti. Jo, děkuju, no. Dámy, režisér. A... No mě no, Ivanka nepozdravuje, mě dobře, Ivanka nepozdravuje a taky se známe. Ale my připravujeme představení, pane režisére. No, pak si to řekneme. Pane režisér jako to dělá v hodně divadlech, protože to je v Karlínském divadle, v Metru, u Lucie Bílý, že jo? Ano. On je takový jako pracant, že by ho člověk až zabil, protože dostane mindrák z toho, jak se sám fláká, když se dívá, co Tonda všechno jako je schopný vyprodukovat. A jednu věc za druhou. A ještě on je odjak živá klidnej, bezelstnej. Prostáček. Tak... Ne prostáček, ale pohodně tak, jako asi se někdy trochu rozčíš a výjimečně. No, málo kdy. Málo kdy, vy. No. Ale, no a druhá věc je, třeba v tom Karlíně, teď zase seš před premiérou, že jo? Ano, teď jdu z generálky zrovna Bodyguarda, připravujeme, no. A tebe to jako neničí nervově nějak? Protože třeba to velký divadlo, muzikál, tam je to docela náročný, to všecko neníčí, dohromady. Neníčí, mě to docela, no, jak jsi říkal, já jsem takový jako pilnej pracant, mě naopak, já jako žádný koníčky nemám. Mě jako baví práce. Já vím? A psaní, vy? Psaní mě taky baví. No, to mě tak... baví nejvíc, protože u toho nikdo není. Víš? Ano. Jak člověk vstane od stolu, začínají kompromisy. Ano, to je no, pravda. A to už je potom... No ale tak ty jsi začínal v Plzni. Ano. Tam jsi byl ohromně dlouho a vybudoval jsi tam svým způsobem tuhle tu podstatu vlastní tvorby. No tak to bylo důležité, to byly komedie, lidi na to chodili. Jo, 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 to jo, máš pravdu. No, a komedie je taková tvoje specialita. Mm. To tě taky baví. Máš tam nějaký vždycky zdroje z vlastního života? Jako? Jako úplně ne, ale... Já totiž mám pocit, že ty žiješ ještě ke všemu spořádaně, což už je úplný vrchol. Jako. On je vlastně jako šprt herecko režisérský. Přitom ve škole jsem se strašně blbě učil, tak já si to vynahrazuju teď v životě. Jsi to šetřil na té? Já jsem si to šetřil na té, já jsem měl, no, dvojky schování jsem nemýval, což mě docela mrzí. Pak těch jsem si strašně vážil, těch lidí, co měli dvojky a trojky schování. Jo. To jsem jako neměl, ale měl jsem dvě důtky na vysoké škole, na DAMU. Jo. To už jsem byl, no. No tak vy jste byli velký kamarádi s Oldou Kajzrem, Jirkou Lábusem, že ano, tak ano, já to ano. Pamatuju. Ale i tehdy si mezi nima působil jako takový mírnější. Jo, já se umím hodně přetvařovat. Takový klidnější, ne jako ano, mentálně máš, klidnější. To máš pravdu, no. To máš pravdu. A i doma seš takový, ty seš jenom jednou rozvedený, ne? Ano, no, ano. Tak to je dneska úplně chatrný. A... Já se omlouvám. No. Ne, to vypadá, že ty seš takovej šprtík života. Pracuje dobře, řádně, spolehlivě, úspěšně. No. Neznám někoho, kdo by řekl, tam byl Tonda, to bylo děsný, nebo to jasný. Byl řev. Nic. Vždycky, kdo to dělá Tonda, Toníček. No. No ne, já se mám jako vlastně rád, protože kdybych se rozčiloval, tak si usiluju o zdraví, že? O svoje, víš. No, to nemá cenu. No ne, ale tak... A já to znám jako zase z té druhé stránky, víš? To je pravda. Když jsem jako režisér a ty herci, já jsem taky často herec. To je pravda. No, takže to znám z té druhé stránky, tak... No a teď bydlíš v Praze už teda? Prosím tě, jo, no my bydlíme v Praze, i v Plzně máme byt. Jo. Protože... Tak s ohledem na tu práci, ty budeš mít víc bytů asi, vi? No. Teď si scháním jenom v New Yorku. Ne, teď je moda Costa Rica, takový... Nekece. No, no. Mně to zrovna dneska přišlo, jestli nechci Costa Rica. A chceš? Nechceš. Ne, nechci, já byl tam vyfocený nějaký herec, nebudu ho jmenovat. Jo, jo, jo. A dělal... Ale hodně herců má v Tajsku, mají. Tam mají hodně, ale tam je to z jiných důvodů. Jak, proč? To ti nebudu říkat, to by tebe stejně nezajímalo. To není nic pro šprty. Jako, že na tom vydělává, jo?
Ale má to souvislost s dostupností některých služeb, které jsou tady hůř dostupné a tam dokonce jsou i cenově výhodný a pak kvalitní strava. Já doufám, že to slyší moje učitelky, jestli ještě žijou, teda se mě neutrápil k smrti, že mě někdo jako nazývá šprtem. Já jsem ne, se já to tak blbě říkám, učil. Jako s nadsázkou. Jo, jasně. No tak ty ses blbě učil, protože jsi čekal na to svoje, ale když ses dostal k tomu svýmu... Jo. Tak no, to je pravda. Seš ekolog? Cože? Jsi seš ekolog. Jak to jako myslíš? Že třeba v lese zahodím? Ale podívejme, pane, podezíravé nějaké. Ne, jak to myslíš, v lese třeba zahodím tuhle flašku? Ne. Já jsem se zeptal, jestli jsi ekolog. No ekolog, tak cítím s tou planetou, to jo. No tak řekni jo. No, a nebo tak... řekni ne a můžeš jít pryč rovnou. No ne, ne, tak samozřejmě, se... že nezahazuju odpadky takhle. Tam. No tak to já jsem se ptal jenom tak, protože... Jestli to máš zahodit pod stůl, nebo to tam odnést takhle. Ne, a ještě ti dám účtenku. Pozor, co to tady máte? To je no proto jsem se ptal, jestli seš ekolog. A jo. Zálohomat. Tohle ti dám, můžeš na to něco napsat, nějaký sketch? No, to by byl hodně malý. Já teďka dlouho nic nepsal, no, ne. Víš, jak teď režíru, tak nemám čas. Ale tak ty režíruješ jednu věc za druhou, opravdu. Tak ono se to tak nashromáždilo během toho covidu, víš? Jo, jakože tam byla ta přestávka. Dlouho se nic nedělalo, tak se to tak shromažďovalo. No a teď děláme vlastně resty a k tomu věci, které byly naplánované. Tak to no tak dobře, jako... tak dobře, a teďko jinak, no tak ta práce všichni má. Teďko ty přijdeš večer domů. Jako, takhle, když je představení, který se režíroval, tak se jdeš občas podívat na dozor, jako no, jasně. Občas. Ale to je na tobě, ne? Jo, to je na mě, no. No tak je výhoda, že doma můžeš říct, já se jdu podívat, co se tam děje. No. A můžeš jít, kam chceš, jo. Já tam radši moc nechodím, protože já začnu zlobit. Jo, že se ti něco nezdá. Ne, naopak, že chci hrát. Jo, takhle chceš hrát, že jo? Se tam vloudím, no. Jo, že bys... Tak naposledy jsme Slunce, seno, jahody. Ano. A tam je taková scéna, že naposledy odjíždí vlak. A ten vlak je takový poloprázdnej a poslední písnička, tak mě napadlo, že do toho vlaku půjdu hrát takovýho usínajícího opilce. No. Jo, abych ses tam aspoň trošku. No, abych tak jako... Abych tak to najevíš. No, stejská se mi. Jo, a teď hraješ docela dost, ne? Ne, mě se stejská, když třeba vidím ty lidi, jak ty herce hrajou. Hrajou, a... tak no, to znám, že tam chceš pobejt s nima. Chci tam pobejt. Proč se obsadíte sám sebe teda? Já se nemůžu vidět na jevišti. Že byste se režíroval sám, no, to nejde? No moc krát jsem se režíroval, je to vždycky hrůza pro ty kolegy. Protože s nima si říkám ten text, který jsem večerou napsal. Ano. To je zvláštní situace pro herce sedět s autorem. No ty taky vlastně, ty jsi že psal a hrál si svoje texty a neříkal jsi to s hercema? Ne, no říkal právě. Říkal, ale mě to řekli až po premiéře, já to nevěděl. A oni to řekli po derniéře, to bylo horší. Na mě to řekli po premiéře nebo po druhé píše, že když někdo mluví, takže já dělám. Ano. To děláme všichni autoři. Říkal jsem to s nima. A vždycky, když nějaký herec řekl, tady jsem to škrtnul nebo něco takového, říkám, nic neškrtej, napiš si svou hru. A já se jí taky naučím, ale jako já to nepsal, že jich psal nohama rozespale. Já jsem nad každou větou přemýšlel, a tady to škrtám, tohle jde ven a takový. Takže to já proto mám pochopení. Ale mě by zajímalo doma, jak to máš, protože ty, já mám podezření, že i doma máš harmonický soužití. No, mám, bohužel, no. Ale co bych ti tak řekl, my se ženou trošku chlastáme. Jo. Abych zmírnil toho šperta, jo. První dobrá zpráva. Aspoň něco. Návrat k normálním lidem taky no, trošku. Já mám archiv Slivovice doma, velkou sbírku, mám rád víno, tak přijdu domů a... Trošku si. Otevřeme si. Nalejeme si. A... Trošku si dáte. No. No tak aspoň něco. Jako, a stane se někdy, že se úplně jako zrichtujete? Tak jako úplně jako no, ne. Že to ne. Jako se válej. Tak nebo to si nepamatuješ vlastně. To nevím, no. Když se probudím doma, tak je to v pohodě. Jo, to je základ. No, máš dceru v prvním manželství, že jo? Prosím tě, mám kluka z prvního manželství. Kluka? Tam se Zorkou Kostkovou. A pak máš? A pak mám Viktorku, tu mám teďka s novou ženou. Nebo s novou, my jsme spolu 20 let, se Štěpánkou Křesťanovou. Máme Viktorku, pardon. No, to dám. To je nějaké něco. Kolik je tý dcerce? 17 prýčí bylo. Tak to začne. No, ty máš sami kluky, veď, to je dobrý. No, to je dobrý. No. To je dobrý, já mám tu holku. No, už má chlapce a už je to... Přišla a říkala, tati, nevadí ti, že se mě odvádí už jiný muž?
Ona vypadá na šprtku, hele. Je vtipná, jaká šprtka. To je vtip? No, vtipná je, ale že je taková zdvořilá a tak jako úctivá. Ale tedy, že dřív mi říkala, když ještě neměla toho chlapce, tak mi třeba povídala, tati, co když mě někdo znásilní a pak už nezavolá? No. Hele, a ty už si ho poznal, toho jejího? Jo. A dobrý, jo? Jo, dobrý, je taky z dabingu. Ale? Honza Batěk se jmenuje. Ale? To dělá dabing, ne? No ježiš, to je známá firma. Známá firma. Ten je teda velký šprt. Jo. To je velký šprt. Jo, oni se přitahujou. To jsem čekal. Oni, ano, on zapadne. Že já se si chtěl. Zapadne. On do té rodiny zapadne. Ano. Jo, to je šprt takový. Je strašně slušný kluk. Strašně slušný. Strašně slušný. Jo, tak on ještě provdá dcerku, strašně slušný. Jo. Má byt, auto. A nechceš někdy udělat něco takového jako špatně nebo hnusně? No tak víš, jako si zpestřit život v tom celým řádným valčíčku ty spokojený. Jsme se dlouho neviděli, viď? Dlouho, no. Jo, já jsem toho nedělal hodně, ale to tady nebudu povídat. No tak já trošku vím, samozřejmě. No. Ale tak je pravda, že ono, to, já to nemyslím zle. Já vím, že ne. Já to jenom neumím pochopit, no. To je všechno. Ale tak ono to taky není věc za poslední dva roky, tak žiješ celý život. No ani ne, no tak když říkáš, že jsme spolužáci s Oldou Kaiserem a s touhle partou, tak ano. My jsme třeba jezdili ty tajný závody a to bylo hodně o hubu. To je pravda. Co jsme dělali, to bylo o zavření a to bylo ještě za bolševika. Ano, ano. Takže tam šlo o kriminál. Tak to je pravda. Tím jsme si tak jako zpestřovali takový ventil. Tam no. Jsi se vydováděl trošku. Tam jsem se vydováděl. No, a s Jirkou Labušem se vydáte pořád, ne? Ty prosím tě dost často, no. Spolu jezdíme na dovolenou. Jirka vždycky přijde, no ne vždycky, ale přijde, má obrovský kufr. Ano. Lidi se optají, pane Labuši, co máte v tom kufru? A on říká, léky. Já jsem v tomhle divadle hrál. Tady jsem když hrál. To bylo je v Buriána. Když to bylo těsně po revoluci a hrál jsem tady svoji zrovna prvotinu Klíče na neděli a bylo to strašně zajímavé. Tehdy se tady v divadle hodně jako přichlastávalo. Tady. Ano. A já jsem přišel na jeviště jako šprt střízlivý. A byl jsem jediný. Teď chodili ty herci a každý ten herec, co přišel, jo, byl ožralejší než ten předtím. Ale protože čekal v té šatně díl. Nevím, kdo čekal díl. Ale nejhorší na tom je, že ty seš ten jinej. No, ty seš ano, nejhorší. Já vím. Ty seš no. Střízlivej. No, já vím, no, to je... A všichni ale jsou tak suverénní a ty jsi... Protože předtím to bylo divadlo je v Buriána, ono bylo ohromně politicky tak jako vedený, tak no. Bali bylo zvykem chlastat, abys to přežil. Ano, ano. A tady byl převrat, ale tohle zůstalo. Tohle, no tak pomalu se z toho střízlivělo jako no, do té nový reality. No, jasně, já vím, no. Tak... Ale já to znal od Jirky Ornesta, od Pavla, ty tady byl ano, 20 já jsem tady šel taky. No. Tady byl z balkónu spuštěný takový hadr, aby to divadlo tolik nezelo. Nezelo, no. Sem nechodili lidi. Nechodili, no. Ale tak ono taky dneska vypadalo jinak, tohle jako moderna vlastně no, dneska, no. Ale tenkrát to byla taková... Tady se taky říkalo, že to divadlo u rozvařilů, to bylo to bife nahoře. No. Že to je pobočka toho bifetu vlastně. Jo, no. A to bylo takový truchlivý období. No bylo to hrozný. Strašidelný. Já jsem malem začal chlastat taky, če, víte? No. Já byl zvyklý z té Plzně na plný divadlo. Že? No. I komedia to všecko. A jsem sem přišel a tady se dělalo 20 lidí. A ta Plzeň je zajímavá, ona jako si divadlo pěstuje, musím říct. Jo, no. Jako... Jo. A ona má operu? Má všechny 4 soubory, no. Má operu, muzika, operetu, balet a činohru. No. To je pozoruhodný. No, tak takový divadlo je pár, že jo. No, ale taky je to věc toho města, že jo. Že si to může dovolit, no. Že si to může a chce si to chce dovolit. Si, tak, to máš pravdu. Protože je to drahý vlastně. To je drahý, no. Ale oni jako si říkají, no. No, oni mají tu tradici, že jo. Nejdu... Pan Smoček je tam tu, ten tam no, taky ano, dělá. No ano, ježišmarja, Láďa Smoček, to několikrát no. Jsem s ním pracoval. No, tak to je, to mě vždycky na té Plzni tak přijde obdivuhodný, že si to tak pěstí. Proto jsem překvapený, že ji opouštíš, no. No asi. Tak já už se zaprvé jsem dávno v penzi. Já vím. No, už tohleto. A potom já už jsem tam byl 40 let, víš? Já vím. To stačí. Ty jsi Plzeň vlastně udělal. Udělal a šel jsem dál. A šel jsi dál. A já myslím, že se sejdem na konci cesty. Ty jako šprt. Já jako takový, co se jenom snažil. No a teď bychom si měli zatančit. To vždycky takhle spěje do toho muzikálu. Tak bych zase ty lidi netrestal. Antonín Procházka.
Hondo.